Císařovně! Lidé Královéhorský, přivítej slavný královský průvod, který opět po roce zavítal do vašeho krásného města. Sláva Královému! Přivítejte naše vzácné hosty. Vévodu bavorského Štěpána II. Kontura řádu křižovníků s červeným srdcem. Jeho excelenci arcibiskupa pražského Jana Očka s vašimi. A hosta nejvzácnějšího císařovnu Alžbětu. Sláva císařovně! Na cestě císařovnu doprovází rychtáři obcí na trase průvodu. Přivítejte tedy rychtáře Tetínského. A za slovo úvodní bych předal purchmistrovi Královo dvora, panu Petrovi. Pane purchmistře! Dobrý den, všechny vás zdravím na tradiční akci a jsou tady povolanější, kteří tu pusu nezavřou, tak já vás zde všechny vítám a ve stylu Tetínského, kterého požádám vedle sebe, který mě bude samozřejmě doplňovat, nesu dary císařovně zlatou růži, kterou jsem celý rok zaléval a staral se, aby byla takhle nádherná. A pro vás po posledních návštěvách sudy vína byly prázdné a tak krásný vinný mošt pro váš mlsný jazyček. A vás všechny vedu nebo zvu až cestou do Berouna a na Tetín. Děkuji, pane purchmistře. Tedy provolejte slávu našemu purchmistrovi Petrovi. A nyní přivítejte praporce obcí, které nás doprovodily na naší cestě k Berounu. Přivítejme praporec Dobřichovický. Přivítejte praporec Tetínský. Přivítejte praporec Berounský. Přivítejte praporec Srbský. Přivítejte praporec našich vzácných hostů z Alsaska. Přivítejte praporec Bolzheimský. A vám praporec jistě nejmilejší, praporec Královéhorský. A ještě praporce družin, které nás doprovází. Hovzdunovic. Pane, jistě se svými rytířskými skutky brzy proslavíš a pak tě bude vítat lid. Líbě, a také Hybergo, Peskáme!
Pane, nekecám, ale hrdinskými činy si zasloužíme potlesk. Tak to později. Děkuji a nyní bych prosil předal slovo našemu hostu. Poctou, velikou ctí, že mohu doprovázet dnes její veličenstvo, císařovnu římskou Elizabeth von Pommern, tedy Alžbětu Pomoršanskou, která je současně Regina Bohemia, tedy vaší královnou českou Eliškou. Relikví vychází přitom z přesvědčení, že kde relikvie svatých jsou, tam po posledním soudu povstanou tyto svatí a s nimi i veškerý lid v blízkosti se nacházející. Proto v úctě máme relikvie, které připomínají nejenom naší světici nejvzácnější Ludmilu, pramáti národa českého, babičku svatého Václava, jejíž část roucha je zde v truhle k vidění. Dále pak kopí svatého Longina, tedy kopí, kterým setník Longin ukončil trápení Krista Pána našeho na kříži visící. Toto je opravdu relikvie ze všech nejvzácnější, protože ta se dotkla těla Kristova. Tedy Bla, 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 bla. Přátelé, dámy a pánové, chlapci a děvčátka, císař požádal o něco malého, tak já nic většího nemám.
ale v krátkosti bych ukázal, co mě naučil mistr z Orientu, mistr z Indie. Dokážu házet nože a také je dokážu polikat. Chcete vidět, jak se ho strčím do pusy? Cože? Dobře, do pusy říkáte, tak jdeme na to. Ale děti, prosím vás, vy to doma neskoušejte. Ono to vypadá jednoduše, ale není to jednoduché. Tak pozor, jdeme na to. Nebo víte co, mě ten mistr naučil taky, já jsem schopen strčit si to do nosu. Ano, nebo takhle, když jste diváci, řekněte si sami, kam si to mám strčit. Do pusy, do nosu, dobře, do nosu. Takhle do nosu. Takhle to přeložím a teďko kladivem nebo něčím těžkým to tam chápete. Vypadá to nebezpečně, brutálně, ale je to orientální technika a vůbec to nebolí, koukej. Ela, hop! Au. Ticho, já vám to ukážu, pozor, akce! Au! Nesmějte se, nebo vám to neukážu. Chcete to vůbec vidět? Cože, opravdu, jo? Dobře, ukážu vám to z profilu, ať to vidíte v celé své kráse. Podívejte na to, nic na to není. Akce zásun. A je tam, podívejte. A dírka nekrvátí, chce si někdo šáhnout na dírku, Nikdo si nechce šáhnout na dírku, jste slušný, jo. Přátelé, já radši nebudu nikam nic strkat. Já vám ukážu, jak budu házet. Trošku se bojím, nechoďte moc blízko, je to nebezpečný. Ela, hop! Bojím, ještě mi to utíká, ježiš, pozor! Holky, pozor! Já se musím přestat bát, nejdřív, počkejte. Hele, koukejte, a už se nebojím. Tak já můžu zkusit něco nebezpečného, podívejte třeba, tak. Pořád mám 10 prstů, ničeho se nebojím, tohle je hodně nebezpečný, always. Ale a kdybyste chtěli, abych házel vejš, stačí říct vejš. Cože? Vejš? Stačí takhle. Kejdo. Ne, ještě vejš, jo. Dobře, já hodím ještě vejš. Hodím 5 metrů a to není všechno. Já vyhodím nahoru 5 metrů, já se takhle otočím. A to, co poletí ze zhora, to já asi chytím. Vyhodit, otočit, chytit. Nic na tom není, podívej. Vyhodit, otočit, chytit. Jdeme na to. Hop, otočit, rozmyslel jsem si. Ne, vy se smějete, ale já jsem si to musel rozmyslet. Já jsem si asi jako jediný všimnul, že mi to letí přímo na zadek. Ale zepředu to je ještě horší. Přátelé, toto je tak nebezpečný, že to může předvádět jenom blbec. Já vám to ukážu, nejsem žádnej malej. Vyhodit, otočit, chytit, pozor, jdeme na to, pozor! Vyhodit, otočit a chytit! Na samý závěr, protože 10 prstů pořád mám, podívejte, tady je 5 a tady je taky 5, vidíte? Ne, tam jich je 5, ale tenhle nějak ještě spí. Kousek, který je ze všech nejnebezpečnější, jdeme na něj. 1, 2, 3. Děkujeme ti, pane Jákobe. Kdo dál? Bez sobě soupeře, pano Kláro.
Yeah! Boy! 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 Samozřejmě prohrát s nejlepším rytířům královny, jak velká čest pro panu Kláru. Nože pánové, ještě někdo? A pan Kuba. Vítek! Rytíř Kuba, rytíř Vítek. Tady vidíte, že naše královna, císařovna a její doprovodce nemusí vůbec ničeho na své cestě obávat. Císařovno, chceš pozdravit lid královédvorský? Promluví její výsost císařovna Eliška. Sláva císařovně! Jsem potěšena, že mohu být zde mezi vámi. Děkujeme císařovně za projev, který vyjádřil vše. Idu, lidé královédvorský, nyní, zatímco císařovna doprovázená vévodou projde se po nádvoří, aby viděla, co zde přichystal rychtář královédvorský, můžete se zde u tohoto stroju podívat na zbraně, které nese sebou garda císařovny, ochraně císařovny a vévody. Zikmunde, odveď koně.
Vítězství naše, přátelé! Vivat Dobroslav! Vivat Dobroslav! Vivat Dobr! Ješmo, teď se ukáže. Kdo má více kuráže? Kristiáne Honem! Teď koně! Podívej se mu, chlapče, na levou zadní! Tomátku! My jsme to káme ze srdce! Svůj stání patří k nejoblíbenější! Vivat Dobroslav! Hip, hip, zápor! Hip, hip, zápor! Hip, hip, zápor! Jsem právoplatným členem místního Sokola. Ja!